Já jenom umí to, nebo nebude. To je pako. To super pěkně. Nevím, by to takhle bude fakt super. Bravo, nádherný zápas. Díky, milé. Poslyšte, mám pro vás návrh a moc by mě zajímal váš názor. Máte zítra poledne čas? No, většinou zrovna od 12 do 4 obědvám, takže jestli bude dáblík, tak jo. Zítra máme sice vajíčkový salát, ale klidně zvládnu obojí. No a co ty, Kat? Tady vidí on, já myslel, že to bude třeba Michael Jackson. Dej to tu. Tak to je úle. Gus, Clark a Richie, máme zvyka spele. Můžete vstoupit. Vítáte, Richie Garker. Vymatený paní. Tohle muselo stát hafom gektáku. Spíš ty hapa. Děkuji, Gus. Pánové. Ty nespíš kozí. Prosím, pomoct mu s tím číslo 7. Díky číslo 7. Jsi fakt kamarád. A ty že svůj ne. Tu je bezva. Chtěl bych uspořádat turnaj každý z každý, kde budete hrát vy 3 výborní hráči proti všem týmům ve státě známých svou ale poslyšte, mám pro vás dárek. Teda, já jsem ještě nikdy neměl dres. Jaký by to byl tým bez dresu, že jo? Už ho nikdy nesundám, to je naprosto senzační boh. Takže přeskočte vypadat. Minule se s těma pávou vytáhl. Ježíš, pořádně do nohy dělej. Ne, naváděj ho, chudinka. Asi měl kýt boje, ne?